za mě. Dobrý podvečer, vítám vás u už čtvrtého setkání Školy alternativ, která vznikla jako snaha řady organizací a iniciativ o poskytnutí prostoru pro debaty nad alternativami aktuálním společenským otázkám. Dneska za námi přijeli dva lidé, kolegové a kamarádi z oddělení pro studium moderní české filozofie z Filozofického ústavu. Je to jednak Petr Kužel, který představí dílo, které editoval Bondyho, pracovní analýzu Egona Bondyho. Je to asi 50 let, které uplynuly, jestli počítám dobře, od jejího napsání. A přesto se zdá, že je to dílo, které může být v něčem inspirativní. Jednak je to samozřejmě kritika, kritický postoj a analýza společenského režimu a systému, ale zároveň se snaží ukázat a navrhnout jakési alternativy k němu. To se spojuje s druhým dílem, které představí Joe Feinberg, který je šéfredaktorem časopisu, jehož první číslo vyšlo letos, Contradictions. Jedná se vlastně o ročenku, která by měla vycházet jako dvojčíslo česko-slovenské části a anglicko-jazyčné části. Klade si za cíl rozvíjet a obohacovat tradici středovýchodoevropského radikálního a kritického myšlení, přičemž je podstatné, že se snaží zapojit do mezinárodní diskuze o otázkách a možnostech emancipační tradice. Já to asi nebudu prodlužovat, jenom doplním, že na závěr bude možné si publikace pořídit a předal bych slovo Joe. Děkuji. Děkuji teda i za Petra a vlastně můžu, jestli někdo chce jít prolistovat, já vám taky přidám. Možná počkáme s Bondy, až bude čas na Bondyho za chvílku. Možná poslat rovnou, ne? Nebo jak chcete? Dobře. To patří Petrovi, takže on se rozhoduje. Děkuju o to. Já jsem chtěl začít vlastně právě tam, kde jste vybrali název dnešní akce. Totiž, že kdo chce tvořit lepší svět, musí v něj sám věřit. A protože bych vlastně i dodal, že na to, abychom věřili v ten lepší svět, musíme i ten horší svět kolem nás pochopit. A nějak napsat, nebo pochopit, nebo vymyslet, zkoumat dějiny, ty ztráty víry, nebo víry v to, že může existovat lepší svět. Takže to jsou jako to je možná bych řekl první větší bod poslání toho našeho nového časopisu je totiž vytvořit takové dějiny toho ty nevěry, řekněme. A ptát se, kdy jsme přestali věřit v možnost tvořit lepší svět a proč, k čemu slouží ta naturalizace nebo řekněme i eternalizace současnosti, jakoby současnost historicky podmíněná, současnost byla jediná možnost na světě. A na to je potřeba taky vytvořit takovou genealogii takzvaného postkomunismu.
jestli že postkomunismus můžeme chápat jako stav, v němž svět nemůže být lepší. Jestli tak to můžeme definovat, tento postkomunistický svět. A zase ptát se, jak jsme se sem dostali, kam to zase směřuje a proč se současný rozpad liberální hegemonie, jak to často dnes diskutuje, proč se to odehrává vlastně spíš uvnitř situace postkomunismu, než že by to překonalo termíny a hlavní pojmy, které převládly od vlastně možná i dřív než 20. let, ale minimálně od 20. let. A nakonec ptát se, jaký emancipační potenciál se přece možná skrývá taky uvnitř současné situace. A jak opravdu tím pádem překonat postkomunismus, jak co by situaci kolem nás. A pak nakonec, jak realizovat kritiku těch nerealizovaných ideálů, které vidíme v současnosti i v dějinách, které vedly k té současnosti. Co bychom mohli věřit, když věříme už něco lepší? A z čeho čerpat představy toho lepšího? Jaké ideály se v současnosti se hlásí jako ideály, ale nerealizují se? A jaké ideály byly zapomenuty v minulosti? A které možná je na čase, abychom se k ním vrátili a konfrontovali je s aktuální situací. Takže takto bych chtěl otevřít situaci, intelektuální situaci, do které jsme chtěli intervenovat s tímto časopisem. Nejdřív teda ke kritice současnosti, kritice takzvaného postkomunismu. Pojem postkomunismu označuje, že někdy, když to analyzujeme jako pojem, někdy existoval nějaký komunismus, ale ten komunismus už neexistuje. Tak to na první pohled vypadá. Ale když se díváme na tu minulost, a právě proto ta kritika současnosti musí být zároveň historická kritika, vidíme, že vlastně v minulosti nikdy žádný komunismus nebyl jako existující stav věci, ani samotná komunistická strana nikdy netvrdila, že už dosáhla komunismus. Komunismus byl vždycky předkládán jako ideál budoucnosti. A určitě podle různých definicí a kritických představ toho, co může být komunismus, vlastně nikdy neexistoval. Ale to, co existovalo, byla představa, že něco nazván komunismus je možný, nebo je představitelný. Může to existovat na horizontu politického myšlení. A to, co už není v současnosti, teda po komunismu, je možnost toho představování se. Už komunismus přestal být představitelný po konci, takzvané konci komunismu. Takže když se chceme vrátit k tomu myšlenkovému základu postkomunismu, jakoby legitimizační báze současné situace, je otázka rozplést různé tvrzení o společenské realitě a o představě toho, co je možné a toho, co není možné. Je nutné rozlišovat mezi tím, co je označované a tím, co označuje, a chápat to, co je komunismus, co by třeba ideál, nebo demokracie, co by ideál, a to, co existuje jako hnutí k nějakému
ještě nerealizovanému ideálu a ještě k tomu, co třeba je konstruováno v daném okamžiku jako nerealizovatelné. A v tomto pohledu můžeme vidět teda postkomunismus jako určitou konstrukci možného, určitý horizont, který určuje, co si můžeme představit a co ne. A co může být alternativa a které alternativy nejsou možné. Ale zároveň můžeme se dívat na postkomunismus taky jako, nejen jako ideologickou konstrukci, ale zároveň jako společenskou realitu, která je strukturována společensky, která má svoje ekonomické principy a svoje sociální struktury a organizační principy. A ta společenská realita zároveň umožňuje a je umožněna tímto chápáním, tímto konstrukci horizontu politického možného a nemožného. A tím pádem kritika postkomunismu může být zároveň kritika toho, co je dnes známe jako neoliberalismu. Toho, co se rozvíjelo paralelně s postkomunismem právě v době, kdy alternativy k tržně řízené společnosti se stávěly méně a méně představitelné po celém světě, a včetně i a možná zejména ve střední a východní Evropě, kde byla takový, řekněme, se to stalo předvojem toho, ty tendence myslet, že alternativy nejsou možné. A pak se to stalo příkladem pro ostatek světu, že aby se dokázalo, že alternativy nejsou možné, se odkazovalo na střední a východní Evropu. Takže z jedné strany je potřeba chápat dnešní myšlenkové tendence a konstrukce v souvislosti s ekonomickými sociálními konstrukcemi, jako jsou, jaký je neoliberalismus. Ale zároveň bychom mohli říct, že neoliberalismus taky nelze adekvátně chápat bez kritiky těchto myšlenkových postojů, které umožnili neoliberalismus jako nejen jako jedna z různých možných ekonomických pozicí, ale jako jediná možná ekonomická pozice, jak se to prezentovalo. Protože právě neoliberalismus se sám chápá jako něco, co není historické, něco, co je jen realizace toho, co vždycky bylo a vždycky bude. Neoliberalismus sám není schopen historického sebechápání a právě jen z historického pohledu můžeme chápat neoliberalismus právě jako ekonomický projev postkomunismu a zase postkomunismus jako diskurzivní projev neoliberalismu. Takže to je jedna stránka toho, čemu jsme chtěli otevřít stránky nového časopisu, tak chápání současné situace. Ale zároveň právě tento postoj, který jsme zvolili, nás vzývá k tomu, aby jsme se vrátili ještě dál zpět do minulosti a chápali současnosti ve světle minulosti. A komunismus, teda kritika postkomunismu teda vyžaduje, aby se ta kritika vyrovnala zároveň se samotným komunismem a s tím, co se nějak tak nazývá. Teda můžeme to chápat z jedné strany jako dějiny komunistických stran a hnutí myšlenek, které prosazovaly nějaký ideál komunismu, ale zároveň jako ty konkrétní společnosti, které byly řízeny komunistickými stranami nebo nějak ovlivněnými nimi. Já vím, že pro mnoha z nás, kteří
jsme museli kolikrát nějak obhajovat a ospravedlnit se, že z nějakého, proč, jak si dovolujeme prosadit nebo myslet levicové věci, přesto, že komunismus byl to a to a to, i když možná lidé dnes o něco méně často ptají, než před 5 nebo 10 lety. A přece jen je ten zvyk, že se musíme nějak začínat. Sice nejsem stalinista, ale. A je to na jedné straně samozřejmě trápné, muset to takto se ospravedlnit. Ale myslím, že to může být i výzva, před kterou se nemusíme utíkat, ale zároveň říct, že právě chápat to, co bylo předtím, nám obohacuje současný chápaní nejen toho, co v dnešní době existuje, ale taky to, co může být alternativa. Aby ta alternativa vycházela taky z kritiky celého sledu těchto dějin. Nejen z kritiky momentální současnosti, ale taky z kritiky toho, co bylo předtím. A teda můžeme se dívat na z hlediska postkomunistického momentu právě na ty, řekněme, předpostkomunistické dějiny. Vůči nímž postkomunismus se vymezuje, ale které taky postkomunismus vytvořil svým způsobem. A můžeme se dívat na ty společenské systémy, které se legitimizovaly ideálem komunismu a ptát se, jak tyto systémy fungovaly, jak vznikly, jak po většině skončily, ale taky jak byly v minulosti kritizovány. A chápat jejich tragický historický vývoj a právě skrz ty rozpory, které v nich existovaly. A pochopit jejich rozporuplnost, nejen jako, že by byla jedny lineární dějiny, ale dějiny, které obsahovaly taky různé ideje a touhy, které nakonec nebyly realizovány, ale které možná měly smysl. Možná tenkrát měly smysl a možná budou nějakým způsobem platný nebo aspoň kritizovatelný a můžou obohacovat právě skrz tu kritiku současné myšlení. A teda se dívat na komplexnost těch ideí z minulosti a rozstřídit, ale taky chápat právě i uvnitř každého způsob myšlení ty ideje, které uspěly, ale časem se proměnily, další ideje, které se proměnily vlastně někdy ve vlastní negaci, nebo i další ideje, které byly marginalizovány a neměly nikdy příležitost se naplnit. A myslím, že můžeme i z toho bodu vycházet a předstoupit výzvě vytvořit znova emancipační teorii, která by byla adekvátní dnešní době. Takže to je další bod toho, co chceme v tomto časopisu dělat. Teda chceme kriticky zkoumat ne ty historické kroky, které vedly ke současnosti, ale také zkoumat sebechápání těch aktérů těchto kroků, které tyto kroky vykonaly, ale vykonaly je právě v souvislosti s různými emancipačními ideama, které byly někdy problematické, většinou problematické, ale častokrát nejen problematické. V rámci toho ty problematičnosti nacházíme zajímavé body, podněty
ke kritice současnosti a možné i emancipaci. A může, myslím, že to tu můžeme uplatňovat nejen na chápání třeba jen levicových ideálů, ale na celou řadu těchto různých prvků těch myšlenkových dějin, které máme před sebou. Takže můžeme kriticky chápat i ideály a ideologie postkomunistického, liberálního konzervatismu. A pak dál zpět do minulosti disentu a undergroundu, které obsahovalo mnoha různé směry, a uvidíme jeden z těchto postojů Egona Bondyho. A pak ještě se dívat na oficiální i neoficiální komunismus a ještě na širší socialistické hnutí, které rodilo jak oficiální komunismus, tak i jeho nejpronikavější kritiky. A můžeme hledat i různé momenty zlomu, ale i emancipačního potenciálu v těchto různých myšlenkových proudech. A zároveň tyto proudy a toto kritické chápání minulosti můžeme přinést chápání současného údajného rozpadu hegemonie liberalismu, který převládl od zhruba 89. roku. Takže mohli bychom říct, že pro kritiku postkomunismus vlastně nazval pravý čas a nastal pravý čas, a možná někdo řekne, že přišla už příliš pozdě. Už v roku 2009 Boris Budin napsal knihu, která se přeložila do češtiny pod názvem Konec postkomunismu. Přesto, že to tak provokativně nazval, můžeme, myslím, při blíží analýze současných jevů říct, že ano, ta diskurzivní situace se mění, ale především se mění ještě v rámci těchto pojmů, které nastolila situace po roce 89. A že sice některé hlavní jako takzvané velké hodnoty slušné politiky a Evropské unie a tak dále, ty jsou už zpochybňovány, ale zároveň jiné části toho postkomunistického diskurzu jsou posilňovány v tom, jak řekněme, radikálně pravicovém diskurzu. Takže na jedné straně máme už zpochybňování toho, že každý má žít a nechat žít, a že může být svoboda slova a demokracie a tak dál, ale na druhé straně ještě žijou dál ty velké hodnoty, jakože cnost občana je jeden z nejdůležitějších ze všech hodnot, a cnost občana se pak bere jako protiklad necnosti neobčanů, imigrantů, nebo nárok na osobní bohatství se dostává do popředí proti nároku nebo proti takzvanému údajnému ohrožení, že lidé, kteří přijdou, pak nám berou to bohatství, na které máme absolutní nárok. Nebo obavy ze solidarity, které taky byly součástí postkomunistického diskurzu, ale tak se to proměňuje v nové postavení proti solidaritě. A tak dál vidíme svým způsobem radikalizaci postkomunistického cynismu, který opovrhuje i ten mírný liberální optimismus, který kdysi byl, ale zachovává ten princip, že žádná alternativa není. Civilizace rozpádá, bude válka, ekologický kolaps, konec blahobytu, a my si vezmeme to, co
můžeme dřív, než se k tomu dostanou ostatní. Takže to jen, jako, abych nastolil otázku současných problémů ve světle těchto historických, toho historického vývoje. A k tomu, aby tvrdit, že k tomu, aby jsme adekvátně čelili těmto problémům, myslím, že právě potřebujeme řešit tyto dějiny kritickým způsobem, a přesto, že je možná na světě už pár existujících časopisů a že hodně se už ve všech oborech údajně publikuje, že je právě na místě publikovat nový, který bude mít za poslání právě tyto současné pálčivé témata uprednostňovat. A proč to děláme právě tady? Protože jsme přesvědčeni, že právě na tyto pozici, na kterém stojíme této části světa, máme blízký pohled na to, právě kde vznikl nejsilnější jádro postkomunistického diskurzu, který po celém světě měl velký vliv a dodnes má velký vliv na tu představu, že žádná alternativa není možná. A my myslíme, že může být právě tady místo a prostor, kde můžeme vést imanentní, ale taky transcendentní kritiku současnosti. Kritika, která vychází z podrobné analýzy a zkušenosti toho předmětu kritiky, a zároveň může tento předmět, co by horizont myšlení, teda co by sled opakovaně ohlášených konců dějin, se snažit překonat. A s tím bych teda rád předal slovo k Petrovi, který bude nám prezentovat jeden z těchto různých autorů a pozicí, které myslíme, že je velmi důležité zkoumat právě k tomu, aby jsme chápali současnost i ve světle kritiky minulosti. A právě a já bych dodal, že to publikujeme sice zvláště, ale to jsou ty spojené nádoby, abychom dělali zároveň takto časopis, který je otevřen různým přístupům, a pak i ty knihy, které nám prezentují věci z minulosti a většinou i s nějakým pěkným úvodním slovem, jak Petr tam napsal do knihy. Tak díky, já myslím, že budou otázky na konci. Dobře. Pouze na přiblížení a prezentaci té knížky, která nedávno vyšla, té pracovní analýzy a jiných textů. Představím takové základní body, kterými se ten text zabývá. Pokusím se to nějak kontextualizovat v rámci politického myšlení jako na Bondyho. Jedná se o práci, ta pracovní analýza je práce, která je vlastně jednou z posledních rozsáhlejších textů Eguna Bondyho, která nebyla ještě dosud vydaná tiskem, a to ani v samizdatu ne. On ji psal v roce 69, zhruba od března do září 69. Z těch jednotlivých poznámek, které jsou v tom strojopise, se dá předpokládat, že ji uvažoval, vlastně z té předmluvy se dá předpokládat, že ji uvažoval k vydání, nicméně vzhledem k jejímu velice výrazně protisovětskému zaměření, tak v tom roce 69 už ta představa, že by to mohlo být vydáno, byla poměrně iluzorní, takže to v tom roce 69 nevyšlo.
a nevyšlo to ani v samizdatu, protože v té době samizdat ještě nebyl, ten vznikal až o něco později, v první polovině 70. let. Takže vlastně se jedná skutečně o první vydání. A zároveň je to text, který, jak Bondy říká, vlastně na něj plynule navazuje jiný text, který se jmenuje Neuspořádaná samomluva z roku 84. Oba ty texty se vlastně zabývají z marxistických pozic analýzou tehdejšího režimu, tehdejšího zřízení v Sovětském svazu a charakterem zřízení v zemích východního bloku. Jsou tam oproti tomu textu z roku 84 určité posuny. A volně pak na to navazuje další text, který se jmenuje O globalizaci, což je takový soubor textů, které Bondy buď přednesl nebo napsal už po revoluci v 89. A tady tyhle ty tři texty vlastně dokumentují vývoj jeho politického myšlení. Než přejdu k té pracovní analýze, tak bych se krátce ještě zmínil o těch jiných textech, které tam jsou zařazeny. Jsou to jednak texty, které publikoval v časopise Informační materiály. Vlastně všechny ty texty jsou od roku 65 do roku 68, čili to vlastně víceméně odpovídá tomu, jsou to texty z té... Ta pracovní analýza, ty texty jsou z druhé poloviny 60. let a v těch textech dalších vlastně rozebírá podobnou problematiku jako v té pracovní analýze, proto jsem se rozhodl ty texty tam přiřadit, protože v mnoha ohledech některé ty aspekty a ty jeho teoretické úvahy nějakým způsobem dokreslují nebo je nastínují v nějakém jiném světle. Jsou to teda jednak ty texty z toho časopisu Informační materiály, to byl časopis, který vydávalo názorové sdružení Levice, které Bondy založil v roce 68. Působil tam například také výrazně Petr Úl a řada dalších. Po invazi v srpnu 68 se to sdružení rozpustilo a pak už žádný časopisy nevydávaly. Nicméně v západním Berlíně pak vycházel časopis Informační materiály, který vlastně přebíral ten název z toho časopisu, který vydávalo to názorové sdružení Levice a ty vydávali ten svůj časopis někdy od roku 71 do roku 82 a vyšlo tam, jestli se nepletu, něco přes 40 čísel. Ty texty většinou se zabývají otázkou, které byly v těch informačních materiálech, tak se většinou zabývají otázkou společenské samosprávy a otázkou dělnických rád a nějaké zaměstnanecké participace, což je i výrazné téma, které řeší zejména ten třetí oddíl té pracovní analýzy. Bondy tady tyhle ty texty publikoval i tehdy v normálně dobovém tisku, něco publikoval v deníku Nová svoboda, něco v Rudém právu. Další text, který se tam objevuje, tak to je text, který se jmenuje Co chce a co hlásá Rudy Dučke, což do jisté míry dokumentuje, že Bondy se právě v té druhé polovině 60. let pohyboval i ve studentském prostředí a podílel se na různých studentských aktivitách. Tady ten časopis, nebo tady ten článek vyšel v časopise Vosa, který byl vydáván na Filozofické fakultě v Praze. A ten časopis se nedochoval, dochovala se akorát normalizační analýza ze 70. let, což byla jako analýza, která jako dokumentovala prostě různý jako protirežimní iniciativy. A vlastně díky tomu se ten text přenesl právě do té protinormalizační analýzy. A od tamato pak se bylo publikováno a po revoluci samozřejmě a zároveň se našel v archivu Egona Bondyho tady tenhle ten text tuškou psaný, takže to jsem vycházel tady z tohohle. Potom, jak ta pracovní analýza, tak ty jiné texty, tak je tam dán text Marxismus u Mao Tse Tunga, což byla Bondyho přednáška, kterou proslovil na konferenci pořádané Československou společností orientalistickou při Československé akademii věd. Ten záznam té přednášky potom vyšel v časopise tady této společnosti a tam jsem to přebral.
Zároveň ta Bondyho inklinace k maoismu se pak projeví i třeba v brněnském studentském časopise Normalizace, tak je takový vlastně záznam nebo referát o Bondyho přednášce, kterou měl na brněnské filozofické fakultě o maoismu, nebo taky o maoismu přednášel na setkání, takovém internacionálním setkání Nové levice o Velikonocích 69. Takže tady tyhle ty aktivity vlastně dokumentuje tady tenhle ten text. Pokud jde o ty Bondyho politické texty, tak je třeba zmínit ještě dva, které do tadyto výboru zařazeny nejsou, protože už časově vybočují z toho období druhé poloviny 60. let. A to je jednak text, který se jmenuje Diktatura proletariátu, ten je z přelomu roku 49 a 50. Ten je zařazen v dodatcích k básnickému dílu ve třetím svazku. A potom je to text, který je, pokud se nepletu, z ledna 51, ten se jmenuje Román 2000. A tady tyhle ty texty vlastně představují takovou první texty, kde Bondy nějakým způsobem analyzuje ty režimy východního bloku. Co tam k tomu říká je vlastně, nebo co je zajímavé, je to, že vlastně už v tom roce 49-50 vlastně tu společnost označuje jako totalitní, byť nepoužívá ten pojem totalitní, ale používá výraz fašistický, že teda Sovětský svaz je fašistické zřízení a ty země východního bloku jsou taky fašistické zřízení. A v tomhletom kontextu on ten fašismus definuje poněkud jinak, než jak fašismus bývá definován. Vlastně to charakterizuje tak, že říká, že vládnoucí třída, používá ten pojem marxistický vládnoucí třída, má k dispozici možnost bezprostředně ovládat a využívat stát pro svoje účely. Což znamená, že zatímco v jiných obdobích ten vztah vládnoucí třídy a státu byl nějakým způsobem jako zprostředkovaný, prostě ta vládnoucí třída nemohla ovládat prostě stát přímo, tak ve fašismu nastává to, že vládnoucí třída bezprostředně ovládá prostě instituce státu, jak prostě represivní, tak ideologické. Tady ta kritika byla silně ovlivněná trockismem. Bondy se s dílem Trockého podle svých pamětí seznamuje v roce 48, někdy v létě, kdy čte Zrazenou revoluci, a zároveň na konci roku 48 se seznamuje se Závěšem Kalandrou. Co je zajímavé, je, že Bondy vlastně velice, byť byl marxistický teoretik nebo marxistický filozof, tak vlastně velice rychle, na rozdíl od řady svých vrstevníků, jako byl třeba Zdeněk Mlynář, nebo Pavel Kohout, nebo Milan Kundera, Karel Kosík a další, tak velice rychle prohlédl tu povahu toho systému a neživil se nějakými iluzemi o něm. A vychází teda vlastně, ta jeho kritika je teda, jak jsem říkal, silně ovlivněná trockisticky. Nicméně už tady v těch prvních textech se objevuje, určitým způsobem přesahuje toho Trockého a rozchází se s ním v jednom bodě, a totiž v tom bodě, že Trocký říkal, že Sovětský svaz je degenerovaná forma dělnické vlády a že tam je teda ta parazitní byrokracie. Bondy říká, že už to není žádná degenerovaná forma dělnické vlády, že už to vůbec žádná dělnická vláda není, ale že tam vznikla prostě třídní společnost a že se v Sovětském svazu konstituovala nová vládnoucí třída. V pracovní analýze pak ten systém charakterizuje jako státní kapitalismus, že vlastně stát, potažmo ten ústřední politický aparát, je de facto takovým vlastně univerzálním zaměstnavatelem a univerzálním vykořisťovatelem zbytku společnosti. Tady tyhle ty úvahy v rámci marxistické teorie se objevovaly i o pár let dřív. Můžeme zmínit například Tonyho Cliffa nebo Raju Dunajevského nebo Jamese, některé další. Peretta, třeba Benjamin Peret napsal taky text, kde
píše o té konstituci nové vládnoucí třídy, ale dá se vlastně říct, že Bondy teda tady tyhle ty texty neznal, protože už v roce, nebo ještě v roce 84 vlastně píše, že první, kdo přišel s tou koncepcí státního kapitalismu, tak byl Erich Fromm někdy v polovině 50. let, což historicky neodpovídá. Takže k tomu dospěl tak nějak vlastně nějakým takovým svým vlastním uvažováním. A dá se říct ale, že vlastně ve východním bloku to byl asi jeden z mála teoretiků, který uvažovali tady tímto směrem. V Jugoslávii například podobnou analýzu pak udělal v 50. letech Dželas, kde rozebírá právě tu konstituci nové vládnoucí třídy v sovětském Rusku. Čili v tomhletom pohledu je to zajímavé. Ten státní kapitalismus, a to už přecházím teda k té pracovní analýze, tak Bondy charakterizuje jako zřízení, v němž, cituji, nominální soukromé vlastnictví výrobních prostředků přestává být eo ipso základem příslušnosti k vládnoucí třídě, která začíná dostávat zcela nový profil, a proces vrcholí tam, kde výrobní prostředky jsou nominálně převedeny do státního či v uvozovkách společenského vlastnictví, ale je jimi disponováno nikoli bezprostředními výrobci, nýbrž úzkou vládnoucí oligarchií, která dokonce ani nemusí být dědičná. Klíčem k určení charakteru takovéto společnosti je míra, v níž je nebo není disponováno výrobními prostředky a výrobním produktem v rukou bezprostředních výrobců. Konec citátu. Bondy vlastně charakterizuje socialistickou společnost jako společnost, kde teda jednak je odstraněno vykořisťování a jednak bezprostřední výrobci mohou ovládat a nakládat prostě s produktem své vlastní práce. Tím se vlastně dostáváme k tomu, jak on viděl to řešení, jakým způsobem překonat to, co teda nazýval to tím státním kapitalismem, kde teda vlastně tím produktem nakládala nějaká ta byrokratická nebo prostě politická nějaká elita, nebo případně technokratická. A že se prostě musí vytvořit ten koncept společenské samosprávy, což znamená negaci vlastně toho centralistického řízení, byrokratického, technokratického a tak dál. Vlastně se i vymezoval vůči nějakým řešením, že místo politické byrokracie to má tu společnost řídit nějaký technokratický management. Prostě proti těmto konceptům navrhoval ten koncept společenské samosprávy, který v roce 68 byl diskutován. Například třeba Robert Kalivoda se velice zastával třeba konceptu společenské samosprávy. A ta pracovní analýza, zejména ta třetí část, se vlastně zabývá různými problémy, který ten koncept společenské samosprávy sebou nese. Právě tam kritizuje syndikalistickou koncepci, rozebíral tam roli odborů a podobně. Druhou takovou částí, nebo takovým problémem, kterým se Bondy v té pracovní analýze zabývá, tak je historické zkoumání vzniku právě politického systému v Sovětském svazu. Jeho takovou jako genealogii zkoumá a příčiny degenerace. Přičemž vlastně ty příčiny té degenerace se nějakým způsobem jsou přítomné i v tom zůstávají nějakým způsobem uchovány v tom pak aktuálním jakoby systému. A analyzuje to především na základě procesu vzniku ekonomicko-technického, respektive ekonomicko-technokratického managementu a jeho nejednoznačný vztah k politické elitě, a zkoumá právě určitý jednak antagonismus mezi těmato dvěma elitama a zároveň i vytváření nějakého určitého společného skupinového zájmu. A prostě ukazuje, jaká ta společnost měla nějaké objektivní rozpory, jakým způsobem je řešila a jak vlastně nakonec došlo k procesu, kdy ty elity se jako postavily nad společnost a vytvořily tu novou vládnoucí třídu. Zároveň tam jsou konkrétní jako rozbory typu, já nevím, frakční boj mezi Stalinem a Trockým nebo rozbor moskevských procesů, kolektivizace, právě ten boj mezi ústředním vedením a těmi řídícími elitami a podobně. Jsou tam i takové úvahy, že
Tak se například ten kolektivní zájem pak třeba promítal do občanského zákoníku, pokud jde třeba o dědické právo a podobně. Tady tuhle tu část Bondy považoval i z časového odstupu za nejvíce relevantní z toho textu v próze, takové úvahové próze Leden na vsi, která je z roku 77, tak cituje z té pracovní analýzy poměrně dosáhle a říká tam, že právě ten rozbor, vlastně ten historický rozbor, že má vlastně z té práce největší váhu. Zároveň ten vývoj v tom Sovětském svazu považuje za takový jako paradigmatický, ale nikoli za nutný. On vlastně tu pracovní analýzu píše proto právě, aby se vlastně odhalily ty příčiny a systémové důvody té degenerace a mohlo se jim v budoucnu nějakým způsobem vyhnout. Třetí bod, který je v té pracovní analýze zajímavý, tak je určitá taková, bychom mohli říct, teorie konvergence obou systémů, toho, co označuje jako státně kapitalistické systémy a pak ty systémy na západě označuje jako monopolně kapitalistické. A pokud jde o ten vývoj těch monopolně kapitalistických systémů, tak tam vlastně nastěňuje takovou úvahu, nebo prostě popisuje ten proces tak, že došlo, že jako i původně, on to nazývá soukromopodnikatelský kapitalismus s volným trhem a s liberalismem, kdy ty subjekty si jsou nějakým způsobem víceméně rovné, nějakým způsobem spolu soutěží na trhu, ale postupem času dochází k monopolizaci, která narušuje to fungování toho volného trhu a vznikají nějakým způsobem monopoly, kdy ty monopoly začínají nějakým způsobem zprostředkovaně ovládat stát, dochází tam k určité symbioze zájmu těch monopolů a státu a že existuje určitá tendence přeměnit ten monopolní kapitalismus na ten státní kapitalismus. Zároveň vlastně jakoby říká, že dochází tím vývojem k monopolnímu kapitalismu k určité jako likvidaci liberálních politických postulátů, jelikož mizí reálné podmínky, z nichž ty postuláty vlastně vznikly. Že mluví tam právě o institucích, jako je parlament, volby a podobně. Že vlastně pokud ty subjekty nejsou si nějakým způsobem rovny a naopak v té společnosti dochází k velké míře nerovnosti, tak nakonec ten parlament se stává stále více formálnější a není prostě subjektem těch změn, ale skutečnými jakoby subjekty politiky jsou nakonec ty velké silné monopoly, které ten stát nějakým způsobem zprostředkovaně ovládají. A zároveň vlastně říká, že to právě konverguje k tomu, že v určité fázi tady ty zprostředkující články budou vlastně zbytečné a neefektivní a že prostě ty oligarchové budou mít tendenci ten stát začít ovládat přímo. Což se dá říct, že můžeme v dnešní době i pozorovat, když se podíváme u nás třeba Andrej Babiš nebo ve světě Donald Trump nebo Berlusconi a že vlastně bude docházet i k tomu, že ta demokracie západní se bude stávat čím dál tím víc formálnější a formálnější, že lidé sice budou moct chodit jako k volbám, ale že nějakou reálnou změnu vlastně si nemůžou těma volbama moc jakoby nějak vydobít. A v tom státním kapitalismu, kde je vlastně už jakoby ten v tom státním kapitalismu tam už ty volby jsou úplně čistě formální. Tam je jenom jakoby dovršená tady ta tendence, tam vůbec o nějaké demokracii se nedá hovořit. Čili, abych tak nějak uzavřel, jinak v tom textu se ještě zabývá celou řadou dalších věcí, kromě tady těchto institucí, tak třeba role intelektuálů nebo významem teorie a významem filozofie, charakterem středních tříd a podobně, to asi nebudu tady celý nějak rekapitulovat. Abych to teda nějak uzavřel, tak co na tom textu je nějakým způsobem zajímavé, je, že je to skutečně poměrně komplexní a systémová analýza minulého režimu tady z těchto marxistických pozic, což vlastně, pokud jde o české autory, tak je vlastně práce, si myslím, poměrně ojedinělá. Zároveň zde nacházíme
i problémy a koncepty, které byly i diskutovány tehdy na západě, ve stejné době, jak Bondy to formuloval, příklad právě ta teorie státního kapitalismu a problém konstituce nové vládnoucí třídy, jak jsem říkal, to se dá srovnat s těmi prácemi Poloka, Dunajevské, Pereta, Jamese, Cliffa, Gillase. Zároveň je zde určitá vlastně koncepce teorie konvergence, což taky například Sorokin nebo Gilbright a další. Zároveň zde nacházíme, to jsem vlastně nezmiňoval, zajímavý rozbor kulturní revoluce a maoismu, což taky vidíme jako paralely s tím, jak to třeba někteří francouzští autoři viděli tady tuto období, Althusser, Badiou, Rancière a řada další. A zároveň je tam ten důraz na společenskou samosprávu, což se třeba v Polsku řešil Kuroň Modzelewski a taky řada dalších. Čili pak samozřejmě se to, možná jenom ještě velice stručně řeknu, jak ten vývoj pokračoval dál v tom jeho uvažování. Jak jsem říkal, na tady ten text navazuje tak nějak volně ta neuspořádaná samomluva z roku 1984. Tam se vymezuje, nebo tam už nepoužívá ten pojem státní kapitalismus a nepoužívá z toho důvodu, že říká, že vlastně ta nová vládnoucí třída si tu nadhodnotu nepřivlastňuje kapitalistickýma mechanismama, ale že ji vlastně tak nějak jako bere bezprostředně, on používá kategorii loop a zároveň říká, že to hospodaření je velice neefektivní a že vlastně to je tak nějak od deseti k pěti a že ten systém asi moc dlouho nevydrží, což je taky docela zajímavá úvaha na tu dobu. A říká, že pokud ta vládnoucí třída nebude, že ta vládnoucí třída bude loupit, až nebude prostě co loupit, tak že zbytek, říká, konkurzní podstaty prodá mezinárodnímu kapitálu. Což vlastně, když se na to podíváme, tohleto optikou se v podstatě stalo. A ještě k tomu je důležitý dovětek, on za vládnoucí třídu považuje jenom tu vládnoucí třídu, která se konstituovala v tom sovětském Rusku. Ty elity, které byly ve východním bloku, tak nepovažuje za vládnoucí třídu a spíše považuje za něco, co bychom mohli nazvat jako servisní elita, která víceméně, byť má nějakou formu, nějakou autonomii, tak víceméně plní direktivy té vládnoucí třídy v tom Sovětském svazu, která je skutečným subjektem politiky. A pokud ty direktivy neplní, tak ta sovětská vládnoucí třída tu elitu vymění. Takhle on interpretuje vlastně i rok 68 u nás. Čili já bych asi tímhletím skončil, pak samozřejmě se to vyvíjelo ještě dál ty jeho úvahy po období po revoluci, ale to bych asi nechal buď na diskuzi, nebo někdy třeba úplně na příště. Takže děkuju za pozornost. Otevřel diskuzi a otevřel teda vlastně otazem, jestli bys mohl přiblížit stručně ten Bondyho konkrétně koncept společenské samosprávy. No, asi úplně moc ne, protože to je, říkám, to je nejrozsáhlejší část toho textu. A vlastně on si to představuje, že tam jednak bude jako veliká, jako spíš, že to bude mít horizontální strukturu, s tím, že ovšem ale ty jednotlivé podniky budou delegovat nějaké svoje zastupitele, které budou moci nějakým způsobem jako odvolávat. Odmítám vlastně to, že by ty podniky vůči sobě vystupovaly jako nějaký konkurenti, čili vlastně chce jakoby zachovat tu jakoby státní vlastnictví a no, chce zachovat státní vlastnictví, ale odmítá jakoby plánované hospodářství ve smyslu z vrchu. To samozřejmě musí existovat nějaká koordinace, ale ta koordinace by měla vycházet víceméně na základě těch potřeb těch jednotlivých podniků, které mají vycházet jakoby ze zdola. A v této souvislosti právě kritizuje třeba ten jugoslávský model, kde vlastně podle něho
ty jednotlivé podniky se vůči sobě jsou vlastně ve vztahu konkurence a de facto je tam taková jako podle něj restaurace kapitalistických vztahů, které nutně pak nakonec se musí přetavit ve skutečný kapitalismus, protože vlastně jsou to dva prvky, které jsou v rámci toho systému dlouhodobě neudržitelné. Ale říkám, tam ten rozvoj je dost komplexní a nevím, jak bych to stručně nějak představil jinak. Můžu ještě se ptát, jak si představil ten mechanismus prostředkovací, když neměl být trh konkurenční mezi těma podniky? On měl nějakou... No, on si to představoval, že by jakoby delegovali do nějaké, nepoužívá slovo parlament, ale vlastně nějaká podobná jakoby instituce, kde by prostě existoval nějaký jako orgán, který by byl vlastně, jako, on to uvažuje jako dvou, jakože to je taková vertikála, jako orgán, který by byl jakoby nad tím, ale ti jednotlivé delegáti by byli odvolatelní a ten orgán, který by byl nad tím, tak by koordinoval vlastně tu výrobu, pokud jde ve vztahu jednoho podniku k druhým. Minulosti, jako myslíte, že hraje roli to, že ten systém, který dneska funguje nějak globálně, jako s nějakýma odlišnostmi, že se vlastně tváří, že je bezideologický nebo až jako antiideologický, že vlastně po tom roce 89 jsme se zbavili té ideologie a vůbec vlastně té představy lidí, kteří říkají, nechceme žádný výsluz. Jestli to není důležité poukázat na to, na tu ideologičnost toho systému, vlastně aby se dalo jakoby, nějakým způsobem vůbec kritizovat, protože teraz takto působí jenom nějaký rámec, který se dá nějak upravovat, ale vlastně pořád vlastně, že ten progres závisí jenom na té regulaci toho systému. Já bych začal tím, že vlastně já bych řekl, že nic není ideologičtější než právě ta představa, že něco není ideologické, že ideologie neexistuje. Může být dvoje chápání ideologie. Jedno je prostě všechno, co se všechny ideje, které visí nějak nad společností, to je ideologie. Ale v užším smysl ideologie, to je jako smysl, který vychází z Marxe, ale byl pak blíže definován jinými. Ideologie je právě to, co se prezentuje jako univerzální a přestože je to partikulární. Teda nějaká představa, která říká, že nic jiné na světě není, nebo že je to nějak všeobecné, že je to něco, co zastupuje vše lidské hodnoty nebo a tak dál, a přitom to zastupuje jen část lidstva nebo část spektra možného myšlení. Takže v tomto ohledu právě ten postkomunistický diskurs, že skončily ideologie, je nejideologičtější možná představa. A méně ideologické by bylo právě si přiznat, že vlastně to, co prezentujeme dnes, je jedna z různých možných přístupů společností. A že třeba to, co my máme, třeba všichni máme nějaké nároky na univerzálnost. Dělnické hnutí taky vždycky měly různé tendence socialistické, měly své různé nároky na všeobecnost. Ale kritika ideologie je kritika právě toho, těch tvrzení, že něco je všeobecné, asi nevšímá, z jaké pozice vychází. Takže myslím, že kritika současnosti může poukazovat právě na ty pozice, z kterého se hlásí, že univerzální zájem všech lidí na světě je
privatizace a jen racionalizace trhu a tak dál, což už se to spochybňovalo po krizi v roku 2008, že už ta nespochybnitelnost je problematičtější než předtím, ale alternativa nevznikla v nějakém konkrétním dalším způsobem. Ale už se hlásí, už jsou takové debaty, jestli se vrátili na ideologie na svět, protože už se smí být třeba nějaký Corbyn smí být levičák a někdo jiný smí být krajní nacionalista a to už je to legitimní a nebylo to legitimní předtím. To se diskutuje i v mainstreamových médiích. Ale myslím, že jako hlubší analýza ještě je potřeba vykonat těch různých větví a právě těch způsobů, jak ty ideologie vznikly jako opovrhování ideologií. Já bych teda se zeptal, jestli bys vypíchnul třeba něco z toho čísla kontradikcí, ale bych poznamenal, jestli to musíš něco říct, že tam je fantastická Mezinárodní elekční rada, která pokrývá víceméně různé regiony a skutečně význačných politických myslitelů současnosti. Všichni lidé, kteří jsou na té mezinárodní redakční radě, sice to jsou lidi, kteří se nezúčastňují každodenní praxe editování časopisu, ale jsou lidé, se kterými jsme v kontaktu a kteří projevili zájem, takže to není jako jen symbolické, to jsou lidé, kteří se kterými spolupracujeme. A tam je například Mojš Postoun, který napsal velice podnětný a více víc vlivní interpretaci Marxova pojetí kapitálu, kterou se snaží kritizovat dřívější interpretace Marxe a prezentovat novou interpretaci Marxe. Ještě je Gašpar Mikloš Tomáš, který se stává více a víc známý v současnosti jako kritiku i extrémní pravice, ale taky liberálního středu, a kterého jsme taky vydali v nakladatelství filozofie Filozofického ústavu. Máme taky třeba náš spolupracovník z Princetonu, Nick Nesbitt, který se zabývá jak francouzskou radikální filozofii, i postkoloniální a koloniální, protikoloniální myšlení, ale taky středoevropským a českým myšlením. A jsou další významní lidé z Polska a i badatelka Xinruo Zhang z Číny, která se mimo jiné zabývá i českými reformními marxisty, jako Karel Posík. Takže to myslím, že to jsme se snažili s tím jednak dávat najevu, že jako se snažíme o nějaký mezinárodní dosah, ale taky prostě to jsou lidi, kteří nám radí z těch mezinárodních diskuzí se snažíme v tom počasku vycházet. A tam třeba nějaký texty, na který ty bys vypíchl, co? No, tak jo. Můžu říct z anglické stránky, protože to je důležité třeba, že vy jste možná, ale přece ani nemoc měli příležitost číst Karla Kosika. Sice jiné texty Karla Kosika vyšly v češtině v poměrně dostupné podobě, ale my jsme tady vytiskli první anglický překlad
jednoho velmi významného textu z roku 58, která se jmenuje Třídy a reálná struktura společnosti. A v němž představuje jeho pojetí materialismu a kritizuje jak vulgární materialismu od tehdejšího ortodoxního marxismu a jak sociologického empiricistického materialismu. A ten text nevyšel od roku 58 ani v češtině, takže to vyjde ještě vlastně v tomto vlastně ještě asi v jiné ediční řadě, ale v tomto nakladatelství. Ale to je jako Karel Kosík, který je známý mezi marxisty mezinárodně, ale tento text byl dosud neznámý. Takže myslím, že to je svým způsobem událost, že to vychází v angličtině. Taky v angličtině myslím, že vynikající text je třeba od George Popoviče, text, který se snaží velmi komplexním způsobem interpretovat hegeliánský marxismus a taky zároveň tu problematiku, co je materialismus a co je idealismus a neprezentovat čistou strukturu, že ekonomická základna určuje ideologii bez zprostředkování, ale se snaží. A on hledá komplexní interakci mezi různými činiteli. Nebo od Daniela Kyla, on má vynikající článek, který je kritika takzvaných nových materialismů, které jste možná se s nimi seznámili, možná ještě ne, ale to začíná být velmi vlivní, modní teorie, teoretická tendence v rámci sociální teorie, v rámci kulturní antropologie, takzvaná ontologická antropologie a se prezentuje jako alternativní nemarxistické pojetí materialismu, který taky má nároky k emancipačnímu a kritickému myšlení. A myslím, že je to taky velmi podnětná tendence, ale Daniel Kyle přišel s velmi komplexnou kritikou, která není jen nezjednodušuje to, co kritizuje. Takže to z anglické stránky myslím, že to jsou velice významné, kromě jiných textů. Z české strany asi máme zase od Karla Kosíka první český překlad jednoho rozhovoru, který on dal německému filozofickému časopisu Concordia. A zároveň máme první český překlad klasického eseje Dorťa Lukáče, co je ortodoxní marxismus. Takže to je taky vlastně událost, že to vychází už to téměř 100 let po napsání, po první publikaci a 50 let od kdy ten překlad byl udělán Lubomírem Sochorem, jako v podobné situaci, jak Bondy psal pracovní analýzy, on překládal Lukáče a kvůli invazi Varšavské smlouvy už ten překlad nemohl být. A k tomu má Ivan Landa vynikající úvodní slovo k tomu textu od Lukáče. Takže možná bych upozornil například na tyto texty, a další, které myslím, že stojí za pozornost a doufám, že budete číst. Asi taky by, myslím, že v české části stojí za to vzpomenout, že máme tam takzvaný slovník pojmů. Teda idea je, že v každém ročníku bude jeden pojem a budeme prezentovat, jak se o tom myslelo v dějinách. Takové konceptuální dějiny daného pojmu a právě ideologie je pojem v tomto číslu českém. Petr editoval a napsal do velkou část toho hesla
po ideologii, takže to, tam je to velmi dobrý úvod k pojmu pro ty, kteří vlastně i ty, kteří třeba znají ty dějiny pojmu možná nebo některé autory, ale tam je to v dostupitelné podobě. A myslím, že to je velmi užitečné. Chtěl bych ještě jednou, když se bavili o těch alternativách, tak co si myslíte, že znamená pro to dnešní hledání alternativ, ta situace v Božavě a to, co tam vzniká, to, co se tam funguje? Já myslím, že teprve čekáme na adekvátní analýzy situace. Já jsem četl novinářské jako zprávy o tom, ale myslím, že pokud vím o současné situaci, to celé málo známe. Můžeme říct, že je to projev, že někde v daných podmínkách někdo je přesvědčen, že alternativa je a že se snaží něco prosadit. V tomto ohledu vlastně to se může říct i o různých, mnohem horších alternativách, jako že Islámský stát taky představoval, že je alternativa k liberálnímu kapitalismu. A můžeme říct, že to jsou velmi specifické podmínky, že úplně rozpadl státní i sociální zřízení v Syrii a v této situaci je možné si představit různé další možnosti. A i horší, i mnohem lepší. Jak se jim to vede, jestli to je něco, co je realizovatelné tam nebo jinde, jako něco, co se opravdu bude hodně lišit od liberálního řádu jinde, to myslím, že nejsem sám schopen říct. A zdá se mi, že většina z nás nejsme úplně schopni říct, ale stojí to za pozornost, že někdo si říká, že můžeme se snažit zřídit svět jinak. A anarchismus, který se dostal ke slovu, je velmi důležitá historická tendence, ze kterého vycházejí a musíme chápat i ve souvislosti s různými možnostmi. A můžeme taky vlastně vidět právě, myslím, že právě jsem říkal, mluvil o anarchismu, ale příspěvek marxismu k sociální teorii je mimo jiné to, že alternativy musí vycházet ze současných možností a současných podmínek. A nejen z utopistických myšlenek, i když ty utopistické myšlenky můžou být velmi potřebné a nutné. Takže je potřeba chápat, jak souvisí třeba ta situace rozpadu tam se situací například tady, která vypadá mnohem stabilnější, ale taky je určitý rozpad toho ideového a politického řádu, který byl předtím, i když to se neprojevuje nějakým revolučním, ani jako pravicovým revolučním způsobem, jak to může vypadat třeba jinde. Ale to, že se otevírají nové možnosti v situaci rozpadu, to taky stojí za pozornost. Ale taky skutečnost, že tam, kde asi ty síly, které uspěly, většinou bývají ty síly, které už byly dobře organizovány před tím rozpadem. Ve velkých částech Syrie a Iráku nejorganizovanější síly byly ty krajně konzervativní islamistické síly. V kurdských oblastech ty nejsilnější, nejlíp organizované síly byly ty kurdské socialistické a anarchistické síly. A ve střední Evropě spíš pravice je lepší organizována než levice, ale
snažíme se, usilujeme o to, aby to nebylo až tak jednoduché. Tak ta svoboda dala tak postupně, a předpokladně bych teda řekl, že bych kvitoval velmi pozitivně, že takové časopis u nás tady vzniká a i v tom, že má ten středoevropský horizont, chceme obnovit to tradice toho myšlení. Zároveň bych se zeptal, jestli už lze říct si v rámci překonání onoho diskurzu postkomunistického myšlení, jak o tom mluvil, jestli už nějak, když kriticky se rozebírá ta situace, odhalit určitý rys, který by byl kloubem toho současného stavu a který právě kriticky nasvícen, jak si ukázal ten celek v tom základním problému. Tak jestli jako někam k tomu ta kritická kritické snahy a analýzy směřují. A potom na toho Blondyho bych měl otázku, ten text pracovní analýzy takto vydán asi nechápete pouze jako historický dokument, ale možná i nějak jako inspirace, to trošku padlo pro dnešní analýzu. A jestli právě teda mohla se směřovala k tomu, jestli pro Blondyho teoretické zázemí, ze kterého on tu analýzu dělal v těch na konci 60. let, jestli je jako celek nějak pevná ta teoretická koncepce k těm dnešním analýzám, nebo jenom jestli nějaká část její nebo nějaký podnět. Tak já si myslím, že pevná je, on celkem si myslím i jakoby metodologicky, že propad prostě vycházel z toho, jak vycházel ze strukturálních determinací a z toho, jak funguje nějak prostě ten, jak ten systém v nějaké nejzákladnější úrovni a ukazoval, jak je modifikovaný v nějakých specifických rysech v východním bloku, v západním. A vlastně mně přijde, primárně ten text je samozřejmě spíš historický dokument, ale některé ty úvahy se ukazuje, že mají opravdu obecnější charakter, jako právě třeba ten rozbor vlastně té krize těch liberalistických postulátů, nebo vlastně on tam rozvíjí takovou specifickou teorii imperialismu, používá ten výraz, ale v zásadě tam anticipuje určité kritiky globalizace, které pak rozvíjel v těch 90. letech a později. Čili já si myslím, že ty texty nám mají i co dneska říct a můžou nějakým způsobem být právě protiváhou určitých teorií, které právě spíš se zaměřují jenom na problematiku, vlastně jenom problematiku, která se pohybuje v rovině, třeba právě jenom v rovině jako je politické, ale neskoumá ten systém třeba právě v rovině ekonomické a v rovině produkčních vztahů a nenachází právě nějaký hlubší jednotící prvek. Takže v tomhle tom ohledu si myslím, že jo. Možná bych k tomu jen dodal, že když kritika komunismu takzvaného je velkou součástí dnešního myšlení a ta kritika se provádí většinou velmi zjednodušeným a jako hrubým způsobem, jako že všechno levicové souvisí nějakým způsobem nedefinovaným a třeba všechno odmítnout hned spolu, že takový typ komplexnějších kritik sovětského systému, myslím, že jsou vzácné i v tom, že to dokážou různými způsoby, jak rozlišovat mezi například marxismem a tímto systémem. Mezi možnosti nebo potenciálem nějakého samosprávného socialismu a realitou tehdejšího systému. Takže já myslím, že i kvůli tomu to má velký smysl. A jinak ještě třeba si můžu doplnit třeba v těch kontradicích, když Joe zmiňoval Nicka Nesbitta, tak Nick se třeba zabývá i různými současnými marxistickými teoriemi, které jsou rozvíjeny třeba v Německu, Wertkritik, kde právě na základě takové reinterpretace Marxa a na základě Marxovy koncepce hodnoty vlastně se snaží
modifikovat ty analýzy ekonomického systému fungování kapitalismu ve věku právě, kdy finanční kapitál nabývá určitou jako dominanci a právě se snaží podchytit ty strukturální rysy a jakoby nové fenomény právě na základě tady těchto analýzy tady těchto hlubších faktorů a načrtnout vlastně určitou dynamiku toho systému a rozpornost právě toho společenského systému. Mimochodem i proto jsme vlastně nazvali ten časopis kontradikce, že vlastně se chceme pokusit jako teoreticky formulovat a podchytit právě kontradikce a rozpornosti současné doby, jak právě ve všech jako rovinách, jak v rovině ideologické, tak politické, ekonomické a další. Místo toho, abychom třeba postavili absolutní zlo proti absolutnímu dobru, ale chápat věci jako rozporuplné. A jen mimochodem, Nick Nesbitt taky má článek v anglickém číslu tohoto ročníku kontradikcí. A ještě vlastně z té tradice té vertkrity, kterou vlastně tady chceme taky nějakým způsobem uvádět do českého prostředí, tak bude jedna studie v příštím čísle. V angličtině, jo. A, no, k té otázce, takže otázka byla, jestli je jako jeden základní rys současnosti, který zjistil, který byl potřebný právě vyzdvihnout. Já to trochu přeformuloval, vlastně, která z těch kontradikcí, nebo nějaká je třeba skupina těch kontradikcí, vlastně jde o klíčovou pro popis a analýzu, kritickou analýzu dnešního fungování společnosti. No, já bych to řekl, že my jako editoři časopisu my jsme nevybrali jeden rys, který tvrdíme společně, jakože to je náš kolektivní postoj. My spíš otevíráme takové otázky a upozorňujeme na to, že když člověk hledá takovéto rysy, to je významné a podle toho například, který rys vyzdvihuje, bude mít jiný přehled na to, co se dosud stalo a na to, co je možné, když současný stav třeba překonáme. Asi každý z nás prozatím má trochu jinou představu o tom, co bychom nejvíc vyzdvihli. Já například ve své práci velmi se soustředuju na základní rozlišování mezi občanskou společností a jinými sférami dnešní politiky, protože právě myslím, že skrz to se dá analyzovat tak, jak se vytvořily různé ideály, ideologické ideály, které po roce 89 se staly univerzálními ve smyslu, že viděli se jako univerzální, ale jen v té sféře občanské společnosti nebo občanské sféře, teda ta nějaká sféra, která se oddělila jak v ty 20. letech, jak od státní sféry politiky, tak od ekonomické sféry. To jako nebylo to tak vždy chápáno, ale právě vznikla taková představa, která vychází sice ze starších liberálních a buržoázních myšlení, ale ta nová představa, že všechno dobro tam může být v této sféře a můžeme, když se nedíváme jinam, se nám zdá, že všechno je v pořádku, že třeba je demokracie, je svoboda a tak dál a necháme další otázky vedle. Ekonomické otázky nebo otázky řízení státu jen do té míry, co stát třeba konzervuje volnost občanské sféry, ale necháme stranou, co stát třeba může dělat jiné, jako represivní aparát nebo jako sociální stát a tak dále. Takže to je
jeden z možných postojů, který někdo může vzít. Ale myslím, že lze skrz to chápat i jako, že a já bych to bral i do jiných části chápání společnosti, že takové to rozdělení mezi sférama se vidí i v rámci ekonomické části společnosti, když se rozděluje pracovníky od produktu jeho práce a tak dál. A že může vzniknout na základě toho nějaká širší představa. Ale může člověk i začít na jiném bodu a z toho východiska se dostane trochu jinam, ale to jsou zároveň různé postoje, které jsou mezi sebou v konverzaci. Nevím, jestli bych něco dodal. Já bych ty rozpory viděl jednak v tom, co jsem vlastně už říkal, že třeba pokud jde o rozvoj neoliberalismu, tak na jednu stranu neoliberalismu se zaštiťuje demokracií, ale zároveň jako podvazuje možnosti toho, aby ta demokracie byla uskutečňovatelná, protože právě vlastně generuje oligarchy. A buď teda zřízení bude demokratické, nebo bude oligarchické. A vlastně třeba jeden z rozporů je, že neoliberalismus chce mít demokratické instituce, ale generovat oligarchy, čili vlastně podvazovat vliv demokratických institucí. To třeba jeden rozpor. Pak já vidím další rozpory, pokud jde o tu ekonomickou strukturu, tak když prostě kapitalismus je založený na tom, že se snaží efektivizovat výrobu a nahrazovat lidskou práci stroji, tak nakonec v konečném důsledku to podvazuje koupěschopnou poptávku, není vlastně komu ten produkt prodávat, což jako zase generuje pak finanční spekulace a že vlastně se zisky z finančního sektoru nejsou navázány na tu reálnou ekonomiku a dříve prostě zisky předpokládaly nějakou akumulaci kapitálu, teď se vlastně vůbec ta akumulace, kapitál neakumuluje, spíš se předpokládá, že se bude akumulovat v budoucnosti, že je to taženo nějakým očekáváním, než nakonec reálnou ekonomikou a že tam jsou prostě určité jako rozpory, které bude velice těžko nějakým způsobem vybalancovat. No, to právě řeší řada různých, já třeba mě blízká ta teorie, kterou zastával Paul Sweezy nebo Foster nebo další, ale jsou právě zase jiné přístupy, jako jsou třeba ty Wertkritik, kde je podle mě řada taky zajímavých analýz tady tohle ty otázky. Je zajímavý, co způsobí, teďka se mluví o robotizaci, že roboti můžou nahradit velkou část normální práce, tak je vlastně otázka, jak to ten systém bude moct všechny tady tyhle ty rozpory nějakým způsobem ustát. No. Když si dovolil závěrečnou poznámku, škola alternativ, tady ta naše je zaštítěná ekumenickou akademií. Zdůrazňuji to slovo ekumenická. Egon Bondy byl jeden z protagonistů křesťansko-marxistického dialogu. A poslední bod, a to propojím s tím, co si říkal teď, a to tu proměnou diskurzu. To, co všeho úplně zmizelo, právě třeba tady ten dialog a všímání si nenutně marxisté, ale řekněme levice, nebo radikální levice a křesťanství tady, tak tady opět začíná vzájemný všímání si, vzájemný dialog. Myslím teda jak v Čechách, jak v Česku, tak že to nabývá na síle a z té Jižní Ameriky nebo Latinské Ameriky se to dostává, myslím, výrazně v poslední době jinam. A je to součástí toho proměny té diskuzivní formy neoliberalismu. To asi tolik, nevím, zda chcete reagovat na tohle nebo říct nějaké poslední poselství na závěr. Já bych možná k tomu jenom, jak jsi zmínil ten marxisticko-křesťanský dialog, tak že vlastně jsme v oddělení vydali knížku, která se přímo jmenuje jako marxisticko-křesťanský dialog, kde řada právě tady těch aspektů z historické systémové
strany je nějakým způsobem rozebírána a Bondy vlastně sám jednak participoval na tom dialogu, jednak v té jeho ontologii, tak on tvořil tu koncepci nesubstanční ontologie, která původně byla formulovaná jako ateistická, ale pak formulovali takovou jako verzi, která by vlastně na bázi nesubstanční ontologie mohla fungovat i nějaká forma teismu. Vlastně na bázi nesubstanční ontologie reformuloval některé teologické kategorie a myslím si, že ten pokus je docela zajímavý. Jo, a já jako myslím, že už není doba, kdy bychom měli a priori vylučovat různé takové jako velké myšlenkové postoje, ale spíš hledat, jak ty postoje můžou vést mezi sebou dialog a možná najdou, že mezi nimi jsou rozpory a zase můžou se navzájem obohatit, ovlivnit, najdou prostě spolu, myslím, že spolu musíme najít cestu dál. A, takže stránky tohoto časopisu jsou otevřeny právě takovýmto dialogům i nadále. Děkuji vám, já myslím, že to je super poselství na závěr. Děkuji vám, co jste přišli a úplně nakonec bych pozval na 28. března opět někde tady od 5 hodin na prezentaci knihy Ernesta Nováka, který bude přítomen a něco o ní povít, Malo zelený svět, která se zabývá českým moderním environmentálním